Zastavte se, mládenci a pany, vyslechněte, co se událo. V hospodě u popilavé v rány, která k teklo krvi nemálo. Hospodě od rána do večera pracoval pacholek Vendelín. Kateřina, krčmářova dcera, do pacholka byla celá hýn. Vidíte, kam ta vášeň vede. Vendelín má srdce zlomené, ve šlávci mře pláče děvče bledé, na svou lásku nezapomene. Pan táta, když konečně měl za to, že své dcéři život vyřešil, zašel tam, co skovaný měl zlato, mamonem by srdce potěšil. Jednou náhle z nenadání dobrat kdo si mocně zabušil a krčmáře v peněz počítání poněkud a zcela vyrušil. Bez pardonu do krčmy se vloudil pistolíny, slavný bandita. Mejlil by se, kdo by chybně soudil, celá věc, že tím je odbita.
Kdybych já byl štýfl pucr pouhý, šůvik jsem tě pípu natřu snad, že však lajbíř jsem a nůž mám dlouhý, jináče si budu počínat. Pan táta pak celý mrtev klesne, jeho krev se setká s podlahou. Kačenka, ach, jaké je to děsné, před tuchou je jata neblahou. Když pozná, že nemůže se vzdálit, v síni vezme flintu s látštokem. Do lajbířů začne holka pálit, slza se jí blejská pod vokem. Kačenka pak na pantátu šáhla a poznala, že je studený. Tu jí v srdci vznikla poznenáhla chuť potrestat lotry zbabělí. I vydá se tam, co zámek stojí, ve kterým ta banda přebývá. Toho placu všechen lid se bojí, každej se mu z dálky vyhýbá. Mrtvoly a zmordovaná těla
V almaře sní sen svůj poslední. Hlavy uťaté, co koule zděla, po zemi se všade válejí. Lupiči při hrozném hodokvasu kratochvíli sobě hledají a v té noci jenom tak ze špásu velebníčka zabít spěchají. Po tom děsném ďábla obcování kořálkou se jali opíjet. A když na ně přišlo tvrdé spaní, Kačenka je počala pobíjet. Dříve než se loupežníci nadají, sekera jim hlavy utíná. Jejich hlavy rozpustile padají přímo rozlitého do vína. Od té doby Kačenky se bojí, lupiči a jiný pohané. Kdo ji ale nechá na pokoji, tomu se nic zlýho nestane.